Ano, stavím. Jsem připravena. Co žádáš? Zdařbu. Sbírám. Ano. Vykonám to. Ano. Probírám. Co žádáš? Sbírám. Jsem připravena. Ano, stavím. Co žádáš? Sbírám. Zdař Bůh, stavím. Jsem připraven, ano. Lovím zvěř. Jsem připravena. Co žádáš? Lovím zvěř. Ano. Lovím zvěř. Co žádáš? Ano, jsem připravena. Dřevo. Ano, lovím zvěř. Co žádáš? Budiš. Jsem připravena. Ano, budiš. Zdař Bůh. Vykonám to. Zdař Bůh, vykonám to. Jsem lovím zvěř. Ano, jsem připravena. Co žádáš? Jsem lovím zvěř. Co žádáš? Jsem připravena. Co žádáš? Ano. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Stavím. Jsem připravena. Lovím zvěř. Ano. Jsem připravena. Stavu. Ano. Lovím zvěř. Co žádáš? Stavu. Ano. Co žádáš? Stavím. Štěpu dřevo. Stavu. Vykonám to. Ano. Budiš. Tak budíš. Co žádáš? Lovím zvěř. Co žádáš? Lovím zvěř. Jsem připravena. Stavím. Jsem připraven. Lovím zvěř. Ano. Zdař Bůh, vykonám to. Ano. Pravdu díš. Jsem připraven. Ano. Pravdu díš. Stavím. Ano. Robím to. Jsem ano. Připraven. Ano. Pravdu díš. Stavím. Štěpu dřevo. Zdař Bůh. Vykonám to. Ano. Ano. Stavím. Zdař Bůh. Co žádáš? Stavím. Štěpu dřevo. Ano. Stavím. Stavím. Jsem budiš. Připravena. Co žádáš? Budiš. Ano. Sbírám. Co žádáš? Stavím. Jsem připravena. Sbírám. Jsem připraven. Co žádáš? Sbírám.
Ano, sbírám. Stavím. Tak Bůh, budiš, sbírám. Ano, stavím. Jsem připraven. Stavím. Sbírám. Jsem připravena. Ano, vykonávám. Dolů. Ano. Ano. Sbírám. Jsem připraven. Stavím. Zdař Bůh. Sbírám. Jsem připraven. Ano. Jsem připraven. Dřevo. Co žádá? Zdař Bůh. Vykonám to. Budíš. Vykonám to. Čepu dřevo. Ano. Žádáš. Ano, budíš. Vykonám to. Sbírám. Stavím. Ano, stavím. Co žádáš? Stavím. Co žádáš? Ano, stavím. Zdař Bůh. Štěpu dřevo. Stavím. Žádáš. Stavím. Ano, Zdař Bůh. Stavím. Jsem připravena. Co žádáš? Ano. Žádáš. Sbírám. Stavím. Jsem připraven. Sbírám. Jsem připravena. Stavím. Zdař Bůh. Ano. Žádáš. Jsem dřevo. Připravena. Čepu dřevo. Co žádáš? Vidíš. Ano. Opravuju. Jsem vykonáno, dřevo. Zdař Bůh. Ano, stavím. Zdař Bůh. Stavím. Ano. Rozumím. Žádá. Jsem připraven. Čepu dřevo. Žádá. Čepu dřevo. Rozumím. Žádá. Bojujme. Rozumím. Ano, do útoku. Vaším co žádáš? Bojujme. Do útoku. Ano, pane. Do zbraně. Ano, pane. Bojujme. Ano, pane. Do zbraně. Jsem připraven. Ano, bojujme! Zdař Bůh. Co přikazuje? Ano, pane. Žádáš. Sbírám. Co žádáš? Jsem připravena. Co žádáš? Dolů. Jsem připraven. Zdař Bůh. Robíš dolů. Co žádáš? Stavím. Žádáš. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Co žádáš? Ano, čepu dřevo. Jsem připraven. Jsem připraven. Co žádáš? Stavím. Žádáš. Stavím. Rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Žádáš. Ano, rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Do zbraně. Rozumím. Žádáš. Do útoku. Co přikazuje? Ano, žádáš. Pane. Rozumím. Budíš. Ano. Stavím. Ano. Stavím. Ano. Žádá. Jsem připraven. Stavím. Pravdu. Ano. Stavím. Žádá. Ano. Jsem připraven. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Jsem připraven. Ano. Stavím. Ano. Stavím. Rozumím. Ano. Rozumím. Ano, pane. Bojujme. Do útoku. Jsem připraven. Ano. Rozumím. Do zbraně. Ano. Rozumím. Ano, pane. Bojujme. Budíš. Stavím. Ano, co přikazuješ? Jsem připraven. Robím v dolu. Ano, pane. Rozumím. Zdař ano, Bůh, ty budíš, ano, budíš. Ano. Stavím. Čepu dřevo. Jsem připraven. Stavím. Žádá. Stavím. Jsem připraven. Zdař Bůh, vykonám to. Robím dolů. Žádá. Stavím. Zdař Bůh, stavím. Žádá. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ano. Robím dolů. Robím v dolu. Ano, pane.
Co přikazuju, ano, pane. Rozumím. Ano. Čepu dřevo. Čepu dřevo. Zdařu. Ano, budíš. Čepu dřevo. Ano, ano, rozumím. Žádáš. Rozumím. Ano, jak ano, žádáš. Pane. Ano, ano. Pravdu díš. Stavím. Co žádáš? Jsem připravena. Čepu dřevo. Ano, čepu dřevo. Žádáš. Jsem připravena. Ano. Stavím. Co žádáš? Stavím. Stavím. Ano, stavím. Ano, co přikazuješ? Co žádáš? Vaši služba. Jsem připraven. Stavím. Ano. Stavím. Stavím. Co přikazuješ? Ano. Jak žádáš? Bojujme. Stavu. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano. Ano, jak ano, pane. Jak žádáš? Vašim službám. Ano, jak žádáš? Co přikazuješ? Ano, jsem připraven. Stavím. Váš Bůh. Ano. Rozumím. Ano, rozumím. Vašim službám. Ano, rozumím. Ano, pane. Jak žádáš? Žádáš. Čepu ano, ano, pane. Váš Bůh. Stavím. Co žádáš? Ano. Co přikazuješ? Ano. Jak rozumím. Ano, pane. Ano. Robím dolů. Vykonám. Váš Bůh. Stavím. Jsem připraven. Čepu dřevo. Ano. Ano. Vykonám. Co přikazuješ? Čepu dřevo. Ano. Vašim službám. Ano, pane. Ano. Váš Bůh. Co žádáš? Stavím. Přikazuješ? Vašim službám. Ano, pane. Co přikazuje? Ano, rozumím. Ano, pane. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Pane. Rozumím. Jak, rozumím. Jak, ano, pane. Žádáš. Ano. Do zbraně. Rozumím. Žádáš. Do útoku. Ano, pane. Žádáš. Vašim službám. Ano, pane. Rozumím. Rozumíš. Ano, pane. Rozumíš. K vašim službám. Jak, rozumím. Ano, rozumím. Bojujme. Jak, rozumím. Žádáš. Do zbraně. Rozumím. Ano, pane. Bojujme. Jak, rozumím. Do zbraně. Ano, ano, pane. Žádáš. Rozumím. Žádáš. Ano, vašim službám. Co přikazuješ? Jak, rozumím. Rozumím. Bojujme. Co přikazuješ? Ano, vašim službám. Ano. Jsem připraven. Stavím. Ano. Jak, rozumím. Rozumím. Žádáš. Co přikazuješ? Ano. Ano, pane. Jak, žádáš. Do útoku. Rozumím. Ano, rozumím. Jak, žádáš. Vašim službám. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Bojujme. Ano. Co přikazuješ? Ano, ano, žádáš. Jak, rozumím. Žádáš. Do útoku. Rozumím. Rozumím. Jak, vašim službám. Ano, pane. Rozumím. Vašim službám. Ano, pane. Žádáš. Do zbraně. Rozumím. Žádáš. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Jak, žádáš. Rozumím. Co přikazuješ? Rozumím. Ano. Vašim službám. Stavím. Ano. Ano, pane. Vašim službám. Přikazuješ? Jak, ano, žádáš. Pane. Ano, pane. Ano, rozumím. Ano, do zbraně. Co žádáš? Štěpu dřevo. Štěpu dřevo. Robím v dolu. Ano, ano, zemi. Rozumím. Přikazuješ? Ano, žádáš. Tak vykonám to. Ano, dolu. Rozumím. Žádáš. Ano, stavím. Ano, vašim službám. Ano, rozumím. Žádáš. Robím v dolu. Jsem připraven. Stavím. Co žádáš? Čepu dřevo. Ano. Co přikazuješ? Ano. Ano, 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 pane. Co přikazuješ? Co žádáš? Ano. Co přikazuješ? Jak rozumím. Ano, pane. Ano. Robím v dolu. Ano. Jak rozumím. Žádáš. Co ano, ano, pane. Žádáš. Ano, ano, pane. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Ano. Jsem připraven. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Rozumím. Ano, ano, pane. Co přikazuješ? Bojujme. Ano. Jak, ano, rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Vaši služba. Do útoku. Jak, rozumím. Ano, žádáš. Do zbraně. Jak, ano, pane. Žádáš. Do útoku. Rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Bojujme. Rozumím. Ano, pane. Žádáš. Ano. Co přikazuješ? Do útoku. Rozumím. Ano, pane. Bojujme. Rozumím. Ano, pane. Do útoku. Ano, pane. Bojujme. Ano, do útoku. Přikazuješ. Rozumím. Ano, rozumím. Jak žádáš. Co přikazuješ? Stavím. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano. Vykonám to. Vašim službám. Ano, vašim službám. Do útoku. Co přikazuješ? Do zbraně. Jsem připraven. Jsem připravena. Robím v dolu. K vašim službám. Ano. Co přikazuješ? Do zbraně. Rozumím. Vykonám. Stavím. Vašim službám. Rozumím. Ano, rozumím. Ano, pane. Do útoku. Ano. Službám. Do zbraně. Co žádáš? Jsem připraven. Vykonám. Žádáš. Jsem přizemina. Ano, ano, rozumím. Ano, žádáš. Co žádáš? Ano, ano, rozumím. Žádáš. Jsem vykonám. Zdař Bůh. Ano, pane. Ano, žádáš. Jsem připravena. Štěpu dřevo. Zdař Bůh. Ano, službám. Ano, pane. Co přikazuješ? Jak rozumím. Zdař Bůh. Co přikazuješ? Co přikazuješ? Ano, ano, rozumím. Co
přikazuješ? Vaším službám. Co přikazuješ? Jak rozumíš? Jak žádáš? Ano, pane. Rozumím. Ano. Vaším službám. Co přikazuješ? Vaším službám. Zdarami. Vaším službám. Ano, pane. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Ano. Co přikazuješ? Bojujme. Jak žádáš? To zbraní. Ano, pane. Bojujme. Žádáš? Do útoku. Ano, pane. Bojujme. Ano, pane. Žádáš? Do útoku. Ano, pane. Žádáš? To zbraní. Ano, pane. Bojujme. Ano, rozumím. Žádáš? To zbraní. Ano, pane. Ano, rozumím. Žádáš? Do útoku. Rozumím. Ano. Jak žádáš? Ano, rozumím. Do zbraně. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Bojujme. K vašim službám. Ano, ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Žádáš. Do útoku. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Bojujme. To zbraně. Ano, pane. Žádáš. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Žádáš. Do zbraně. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Rozumím. Žádáš. Stavím. Jsem připraven. Robím. Ano, rozumím. Ano, pane. Jsem připraven. Stavbu. Jsem připraven. Robím. Vaši kazuješ. Ano, pane. Ano, rozumím. Žádáš. Ano, pane. Ano, pane. Žádáš. Žádáš. Ano, vaším službám. Rozumím. Jsem připraven. Stavím. Stavbu. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Žádáš. Co přikazuješ? Vaším službám. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano, pane. Žádáš. Co přikazuješ? Jak žádáš. Ano. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano, pane. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Bojujme. Do útoku. Ano, rozumím. To zbraně. Co přikazuješ? Jak žádáš. Vaším službám. Ano, rozumím. Ano. Ano, pane. Vaším službám. Ano, jak rozumím. Ano, pane. Bojujme. To zbraně. Co přikazuješ? Do útoku. Ano. Vaším službám. Ano, rozumím. Bojujme. Ano, ano, rozumím, ano, rozumím, žádáš. Ano, rozumím. Do útoku, rozumím, žádáš. Jak ano, pane. Žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Žádáš. Ano. Robím v dolu. Co přikazuješ? Ano, ano, rozumím. Ano. Co přikazuješ? Bojujme. Žádáš. Do útoku, rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Žádáš. Bojujme. Ano, pane. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Ano, pane. Žádáš. Vaším službám. Ano, rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano. Do útoku, ano, pane. Žádáš. Bojujme. Ano, pane. Žádáš. Do zbraně. Ano, rozumím, ano, pane. Rozumím, ano, rozumím. Do útoku, ano, rozumím. Co přikazuješ? Rozumím, ano, pane. Do zbraně, žádáš. Do zbraně, žádáš. Bojujme, ano, pane. Rozumím, do zbraně, ano, pane. Rozumím, žádáš. Do útoku, žádáš. Bojujme, žádáš. Ano. Do útoku, ano, pane. Vaším službám. Ano, pane. Žádáš. Do útoku, ano. Rozumím. Co ano, jak rozumím. Ano, pane. Ano, rozumím. Ano, pane. Ano, přikazuje. Ano, pane. Rozumím. Vaši rozumím. Ano. Ano, vaši rozumím. Vaši rozumím. Ano, jak žádáš. Ano, rozumím. Ano, pane. Rozumím. Žádáš. Ano, k vašim službám. Ano, ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. K vašim službám. Ano, rozumím. Ano, pane. Ano, jak žádáš. Co žádáš? Jsem připraven. Ano, pane. Co přikazuješ? Vaším službám. Ano, pane. Žádáš. Ano. Co přikazuješ? Ano, rozumím. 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 Ano, rozumím. Ano, ano, pane. Žádáš. Do zbraně. Rozumím. Ano. Bojujme. Ano, ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, jak ano, rozumím. Co přikazuješ? Jak žádáš. Bojujme. Ano. Vaším službám. Do útoku. Ano. Do zbraně. Do zbraně. Do útoku. Rozumím, ano, pane. Žádáš. Vaším ano, pane. Rozumím. Do zbraně. Ano. Přikazuješ. Vaším službám. Ano. Žádáš. Rozumím. Ano, pane. Jsem připraven. Ano. Vaším službám. Ano, pane. Žádáš. Ano. Jak rozumím. Žádáš. Vaším službám. Rozumím. Rozumím. Žádáš. Ano. Rozumím. Ano, pane. Vaším službám. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano, pane. Ano, k vašim rozumím. Službám. Jak žádáš? Ano, k vašim ano, službám. Ano, žádáš. Jak, ano, jak pane. Žádáš? Rozumím. Jak rozumím. Žádáš? Rozumím. Ano, rozumím. Ano, pane. Ano, stavím. Stavu. Ano. Stavím. Co přikazuješ? Vaším službám. Rozumím. Jak rozumím. Žádáš? Ano, ano, pane. Jak žádáš? To zbraně. Žádáš? Do útoku. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Žádáš? Bojujme. Ano, pane. Rozumím. To zbraně. Rozumím. Do útoku. Ano, pane. Bojujme. Rozumím. Do útoku. Rozumím. Bojujme. Rozumím. Do útoku. Ano, pane. Bojujme.
Ano, jak žádáš. Vaším službám. Ano, co přikazuješ? Bojujme. Ano, jak žádáš. Do zbraně. Rozumím. Žádáš. Bojujme. Ano, pane. Do útoku. Ano, žádáš. Do zbraně. Rozumím. Ano, žádáš. Jak žádáš. Rozumím. Ano, co přikazuješ? Do útoku. Bojujme. Do zbraně. Ano, co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano, co přikazuješ? Ano, ano, pane. Vaším službám. Jsem připraven. Stavím. Stavím. Ano, jak žádám. Ano, rozumím. Žádám. Ano, rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Zdáš Bůh, co žádáš? Ano, rozumím. Ano, pane. Zdáš Bůh. Žádá. Jsem připraven. Stavím. Ano, co žádám. Zdáš Bůh, vykonám to. Stavím. Ano. Ano, jsem připraven. Co přikazuješ? Vaším službám. Co přikazuješ? Vaším žádáš. Ano, ano, pane. Žádáš. Zdáš Bůh. Stavím. Ano. Jsem připravena. Ano, vykonám to. Vaším službám. Co přikazuješ? Žádáš. Vaším službám. Ano, jak žádáš. Do zbraně. Co přikazuješ? Bojujme. Vaším službám. Ano, pane. Žádáš. Rozumím. Ano, pane. Žádáš. Ano, jak žádáš. Do zbraně. Ano. Bojujme. Vaším službám. Ano, ano, pane. Rozumím. Jak, ano, jak pan, rozumím. Do zbraně. Do útoku. Co přikazuješ? Do zbraně. Ano, ano, rozumím. Žádáš. Do útoku. Žádáš. Stáš Bůh. Ano, co přikazuješ? Bojujme. K vašim službám. Do zbraně. Ano. Do útoku. K vašim službám. Do zbraně. Ano, k vašim službám. Ano, ano, k vašim službám. Do zbraně. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano, rozumím. Žádáš. Do útoku. Co přikazuješ? Ano. Ano, žádáš. Ano, rozumím. Žádáš. Do zbraně. Ano, pane. Rozumím. Ano, rozumím. Žádáš. Ano, ano, žádáš. Připraven. Čepu dřevo. Budíš. Dobím. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Co žádáš? Ano. Ano, k vašim žádbám. Ano, rozumím. Ano, ano, rozumím. Žádáš. Do útoku. Do zbraně. Ano. Rozumím, pane. Žádáš. Ano, rozumím, pane. Ano, rozumím. Co žádáš? Pravdu díš. Zdáš vykonám pravdu, vykonám, vykonám to. Stavíš. Ano, rozumím. Ano. Stavím. Ano, co přikazuješ? K vaši, ano, pane. Rozumím, pane. Ano, pane. Rozumím. Ano, jak, ano, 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 rozumím. Ano, do zbraně. Ano, rozumím. Rozumím. Ano. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Ano, rozumím. Rozumím. Žádáš. Jsem připraven. Stavím. Stavím. Co přikazuješ? Vaším službám. Ano, ano, rozumím. Žádáš. Co přikazuješ? Ano. Do útoku. Ano, pane. Zdáš ano. Čepu dřevo. Vykonám. Ano. Jsem připraven. Co přikazuješ? Ano. Rozumím. Žádáš. Co přikazuješ? Ano. Co přikazuješ? Ano. Vaším službám. Ano, ano, pane. Vaším službám. Co přikazuješ? Do zbraně. Co žádáš? Vaším službám. Zdař Bůh. Pravdu vykonám díš. To. Ano, bojujme. Přikazuješ? Ano. Ano, rozumím. Do zbraně. Ano, rozumím. Žádáš. Vaším službám. Co přikazuješ? Ano, vykonám to. Vaším službám. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Ano. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano. K vašim ano, službám. Ano, žádáš. Rozumím. Co žádáš? Ano. Stavím. Co přikazuješ? Jak žádáš? Ano, pane. Ano. Ano. Vaším službám. Ano, jak, ano, pane. Rozumím. Vaším službám. Bojujme. Co přikazuješ? Do útoku. Stavím. Co žádáš? Ano, pane. Žádáš. Bojujme. Ano, žádáš. Pane. Do útoku. Ano. Bojujme. Vaším službám. Ano. Bojujme. Do útoku. Rozumím. Žádáš. Rozumím. Ano, ano, rozumím. Stavím. Ano. Stavím. Zdáš Bůh. Ano. Co přikazuje? Ano, ano. Žádáš. Vykonám to. Co přikazuje? Ano, ano, pane. Vaším službám. Rozumím. Ano, ano, rozumím. Bojujme. Zbraně. Vaším službám. Ano. Bojujme. Ano, pane. Žádáš. Do útoku. Ano, ano, pane. Bojujme. Ano, pane. Žádáš. Do zbraně. Ano. Co přikazuje? Bojujme. Ano. Co přikazuje? Vaším službám. Do zbraně.
Ano. Bojujme. Vaším službám. Vaším službám. Vaším službám. Ano. Zbraně. Do útoku. Bojujme. Ano. Do útoku. Ano. Žádáš. Co přikazuješ? Bojujme. Ano. Vaším službám. Rozumím. Ano. Co přikazuješ? Do zbraně. Rozumím. Ano, pane. Do útoku. Ano. Bojujme. Rozumím. Ano, pane. Do útoku. Ano, pane. Rozumím. Jak, ano, jak žádáš? Jak žádáš? Vaším službám. Přikazuješ. Stařbu. Ano. Čepu dřevo. Ano. Přikazuješ. Ano. Rozumím. Ano, pane. Vaším službám. Ano. Jak rozumím. Ano, rozumím. Jak žádáš? Vaším službám. Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Žádáš? Do zbraně. Bojujme. Do zbraně. Ano, rozumím. Vaším ano, pane. Službám. Rozumím. Bojujme. Co přikazuješ? Žádáš? Jsem připravena. Co žádáš? Ano, rozumím. Ano, pane. Vaším službám. Do útoku. Rozumím. Žádáš? Ano. Ano. Jak, ano, jak ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, jak, ano, rozumím. Ano, pane. Ano. Stavím. Žádáš. Stavím. Ano. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano. Do zbraně. Do útoku. Co ano, pane. Bojujme. Vaším službám. Do zbraně. Rozumím, ano, rozumím, ano, pane. Rozumím, ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. Vaším ano, pane. Rozumím, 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 ano, pane. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Co přikazuješ? Vaším službám. Ano, pane. Ano, pane. Co žádáš? Jsem připravena. Stavím, stavím. Co přikazuješ? Ano. Jak rozumím, ano, jak žádáš. Ano. Vaším službám. Co přikazuješ? Ano, pane. Jak žádáš. Ano. Vaším službám. Ano, pane. Jak žádáš. Ano. Ano, pane. Do zbraně. Co přikazuješ? Rozumím, rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Jsem připraven. Ano, pravdu. Ano. Ano. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Co přikazuješ? Vaším službám. Ano, pane. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jsem připraven. Ano, jak rozumím. Jak žádáš? Vaším službám. Ano, rozumím. Jak žádáš? Ano, vykonám. Co přikazuješ? Vaším službám. Ano, žádáš? Co žádáš? Co přikazuješ? Ano. Stavím. Vaším službám. Ano, rozumím. Jak žádáš? Ano, pane. Co přikazuješ? Ano. Bojujme. Bojujme. Vaším službám. Co žádáš? Vykonám. Ano. Vaším ano, pane. Žádáš? Ano, rozumím. Jak žádáš? Ano. Co přikazuješ? Vaším službám. Rozumím. Rozumím. Ano, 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 rozumím. Ano, co přikazuje? Ano, rozumím, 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 ano, pane. Žádáš. Službám. Ano, jak ano, žádáš. Pane. Bojujme. Ano, stavím. Ano, co přikazuješ? Vaším žádáš. Rozumím, jak žádáš. Ano, pane. Ano. Rozumím. Ano, rozumím. Jak žádáš? Co žádáš? Rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, žádáš. Rozumím. Co přikazuješ? Do zbraně. Ano. Vaším službám. Ano, pane. Žádáš? Ano, žádáš? Ano, rozumím. Žádáš? Ano, pane. Vaším službám. Vaším službám. Co rozumím, jak, ano, rozumím, ano, jak, ano, rozumím. Ano, vaším službám, ano, jak, rozumím, ano, rozumím, jak žádáš. Ano, jak ano, žádáš. Ano, rozumím, rozumím, jak žádáš. Co rozumím, jak, rozumím, jak žádáš. Ano, jak žádáš. Ano, pane, rozumím, rozumím. Ano, jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Vaším službám. Co žádá, ano, staví, staví, žádá. Stavím, stavím. Ano. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádá, ano, rozumím. Pane. Žádá, rozumím. Pane. Rozumím. Přikazuješ zbraně. Vaším službám. Ano, co žádáš? Ano, rozumím. Žádáš. Rozumím. Jak žádáš? Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Žádáš. Ano. Rozumím. Žádáš. Ano, rozumím. Žádáš. Ano. Stavím. Připraven. Stavím. Ano. Ano. Ano, pane, ano, rozumím. Jak žádáš? Ano, vykonám to. Co přikazuješ? Ano, rozumím, ano, rozumím, pane. Vaším službám. Stavím. Co přikazuješ?
co žádá. Ano. Vykonám to. Pravdu díš. Vaším dávám. Ano, pane. Vaším službám. Co ukazuješ? Vaším jak rozumíš? Ano, jak rozumíš? Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Jsem připravena. Do zbraně. Ano, pane. Do útoku. Ano, pane. Bojujme. Rozumíš? Do zbraně. Rozumíš? Do útoku. Ano, pane. Ano, pane. Žádáš. Ano, rozumím, já dám. Do zbraně. Žádá. Ano, konám to. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Žádáš. Ano, do útoku. Jsem připravena. Jsem připraven. Co přikazuješ? Do zbraně. Rozumím. Vám. Do útoku. Ano, pane. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Žádá. Rozumím, pane. Co přikazuje? Ano. Vaším službám. Ano. Rozumím. Ano, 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 pane. Co žádáš? Zdáno. Buď můžeš. Pravdu díš. Vaším službám. Ano. Stavím. Stavím, stavím. Co žádáš? Stavím. Co přikazuješ? Vaším službám. Co přikazuješ? Rozumím, ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Vaším rozumím. Službám. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Žádáš. Ano. Ano, vaším službám. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, vaším službám. Ano, rozumím. Bojujme. Jak ano, pane. Jak žádáš, ano, jak rozumím. Ano, pane. Star Bůh, stavím, stavím. Ano, ano, jak ano, rozumím. Ano, co přikazuješ? Ano, ano, pane. Jak rozumím, ano, pane. Jak rozumím, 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 ano, pane. Jak rozumím, ano, rozumím. Ano, jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, k vaším službám. Ano, ano, jak rozumím, ano, pane. Jak ano, žádáš. Pane. K vaším službám, jak, rozumím, ano, jak žádáš. Co přikazuješ? Žádáš. Rozumím, ano, rozumím. Ano, jak ano, rozumím. Do zbraně. K vaším službám. Ano, pane. Rozumím. Ano, rozumím. Ano, pane. Co rozumím, žádáš? Zdáš Bůh, ano, pravdu díš. Vykonám to. Ano, co přikazuješ? Ano, vykonám to. Stavím, hudíš, čepu dřevo. Ano, ano, pane, bojujme. Vaším službám. Ano, pane, žádáš. Rozumím. Vaším službám, co přikazujeme. Ano, pane, do útoku. Ano, co přikazuješ? Bojujme. Ano. Do zbraně. Jsem připravena. Vaším službám. Do útoku. Bojujme. Do zbraně. Ano. Rozumíš. Co přikazuješ? Ano. Ano. Rozumíš. Žádáš. Vaším službám. Ano. Rozumíš. Jak žádáš. Ano. Vykonám to. Zdař štěpu dřevo. Ano, rozumím, jak žádáš, ano, jak ano, žádáš. Pane. Rozumím, ano, vám, ano, ano, rozumím. Pane. Co přikazuješ? Vaším ano, službám. Rozumím, žádáš. Do útoku, rozumím, ano, jak pane. Žádáš. Bojujme, ano, rozumím. Do zbraně. Co přikazuješ? Vaším
Rozumím. Ano. Do zbraně. Ano, rozumím. Žádáš. Vaším službám. Ano, pak žádáš. Ano, ano, pak rozumím. Žádáš. Ano, pane. Vaším službám. Bojujme. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano. Do útoku. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Žádáš. Do útoku. Ano, pane, rozumím. Ano, pane, ano, přikazuješ. Ano, co přikazuješ? Bojujme. Ano, pane, rozumím. Ano, pane, rozumím. Ano, rozumím. Ano, pane, ano, pane, ano, pane, ano. Do útoku. Co přikazuješ? Do zbraně. Vaším službám. Bojujme. Ano, do zbraně. Žádáš. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane, rozumím. Žádáš. Vaším službám. Ano, ano, rozumím. Ano, stavím. Stavím, stavím. Ano, ano, žádáš. Rozumím, pane. Rozumím. Ano, rozumím. Vaším službám. Žádáš. Do útoku. Co žádáš? Stavím. Ano, stavím. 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 Co přikazuješ? Bojujme. Ano, co přikazuješ? Do útoku. Ano, do útoku. Ano, pane. Jsem připravena. Stavím. Ano, stavím. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš? Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš? Ano, vykonám to. Stavím. Co žádáš? Stavím. Stavím. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš? Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano, pane. Ano. Rozumím. Ano, pane. Ano. Budeš. K vašim službám. Ano, vykonám. Ano, bojujme. Jsem připravena. Co žádáš? Stavím. Ano. Stavím. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano. Do útoku. Přikazuješ? Vašim službám. Ano, pane. Co přikazuješ? Žádáš. Vašim službám. Rozumím. Ano, jak rozumím. Žádáš. Co přikazuješ? Bojujme. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, pane. Žádáš. Ano, vykonám to. Jsem vykonám to. Stavím. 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 Ano. Rozumím. Ano, pane. Žádáš. Jsem připraven. Ano. Stavím. Co žádáš? Stavím. Co žádáš? Co přikazujeme? Ano, bojujeme. Ano, pane. Stavím. Ano. Rozumím. Ano, rozumím. Pane. Do útoku. Do útoku. Službám. Stavím. Ano. Vaším službám. Ano. Jak rozumím. Jak rozumím. Jak žádáš. Vaším službám. Co přikazuješ? Ano. Ano. Rozumím. Žádáš. Co přikazuješ? Ano. Rozumím. Ano. Ano. Rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Žádáš. Co přikazuješ? Do útoku. Ano. Rozumím. Do útoku. Vaším jak rozumíš. Co přikazuješ? Ano. Do zbraně. Žádáš. Jsem připravený. Rozumím. Ano. Ano, rozumím, ano, rozumím, pane. Rozumím. Ano, pane. Do útoku. Jak žádáš. Ano. Bojujme. Do zbraně. Přikazuješ. Žádáš. Ano. Vykonám to. Ano. Rozumím, ano, pane. Žádáš. Rozumím. Rozumím. Co přikazuješ. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Ano. Rozumím. Jak žádáš. Co přikazuješ. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. K vašim službám. Co přikazuješ. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Bojujme, ano, pane. Jak žádáš. Služba, ano, rozumím. Žádáš. Ano, vykonám to. Stavku jsem připravena. Služba, ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Bojujme. Ano, rozumím. Žádáš. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Ano, ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Jak rozumím. Žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Bojujme. Žádáš. Co žádáš? Služba. Stavku. Stavím. Co přikazuješ? Službám. Co ano, přikazuješ? Pane. Rozumím. Jak rozumím. Jak žádáš. Ano. Díš. Ano, pane. Službám. Rozumím. Jak žádáš. Co rozumím. Ano, rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jsem připraven. Stavím. Ano. Ano, rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, pane. Službám. Ano, pane. Bojujme. Ano, pane. Rozumím.
To zbraně. Ano, žádáš. Do útoku. Ano, pane. Žádáš. Do zbraně. Ano, bojujme. Vaším službám. Do útoku. Co přikazujeme? Žádáš. Rozumím. Žádáš. Bojujme. Rozumím. Žádáš. Do zbraně. Rozumím. Žádáš. Bojujme. Ano, rozumím. Ano, pane. Ano, rozumím. Žádáš. Co žádáš? Stavím. Ano, co žádáš? Vykonám to. Rolu. Vidíš. Ano, pane. Ano, ano, pane. Jak ano, žádáš. Co přikazuješ? Do zbraně. Vaším službám. Jak žádáš. Rozumí, tak ano, žádáš. Ano. K vašim ano, službám. Ano. K vašim rozumí, službám. Pane. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumí, ano, rozumí, ano, pane. Žádáš. Ano. Co přikazuješ? Rozumí, ano, pane. Do útoku. Rozumí, bojujme. Ano, rozumí. Ano, pane. Do zbraně. K vašim službám, jak žádáš. Ano, do útoku. Ano, k vašim službám. Bojujme. Co ano, pane. Jak, ano, jak pane. Žádáš. Bojujme. Co přikazuješ? Jsem ano, připraven. Vašim vykonám službám. To. Stavím. Stavím. Co přikazuješ? Ano, ano. Ano, pane, žádám, ano, pane. Žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano. Jak ano, rozumím. Pane. Ano, ano, rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Ano. Stavím. Stavím. Zdaš bůh. Stavím. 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 Jsem připraven. Čepu dřevo. Ano. Buď vykonám to. Dřevo. Jsem připraven. Čepu dřevo. Ano, pane, jak rozumím, ano, pane. Rozumím, jak žádáš, ano, jak ano, žádáš, pane. Rozumím, jak rozumíš. Co přikazuješ? Ano, rozumím, jak žádáš. Ano, ano pane, rozumím, jak žádáš. Zdaš bůh. Stavím. Jsem připravena. Zdaš bůh. Vykonám, pravdu díš. Vaším službám. Rozumím. Ano, pane. Co žádáš? Ano. Ano, rozumím. Ano, pane. Vaším službám. Co žádáš? Ano. Stavím. Co ano. Zdaš bůh. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Co přikazuješ? Vaším službám. Co přikazuješ? Vaším službám. Vykonám. Ano. Rozumím, pane. Žádáš. Do zbraně. Ano. Stavím. Ano, pane. Žádáš.